Tak za hostující tým tady vítám po utkání mezi Horáckou Slaví, Třebíč a Baníkem Sokolov, asistenta trenéra pana Tomáše Weissmana. Dobrý večer. Václav Weissman, dobrý večer. Dobrý večer. A v hokejovém životě přicházejí i chvíle, jako byla dnešní, a v ten moment je potřeba to pojmenovat bez alibistických výmluv. A dneska je potřeba říct, že to nebylo střetnutí, ale dominantní show domácího týmu. My jsme podali nejslabší výkon sezóny a v podstatě jsme se od toho utkání zúčastnili jenom fyzicky a ten výsledek je takový, jaký je, ale my už to nevrátíme a my se potřebujeme připravit na sobotu. Rychlé prohrávání 3-0, čím to bylo? Ona za prvé dlouhá cesta sem a jiné hřiště, jiná atmosféra, jiný stadion. A tak my jsme měli dlouhou cestu do Prostějova, tam jsme naopak hráli velmi dobře, jo, to se nechceme vymlouvat. Domácí byli dominantní, hráli soubojové, měli dobrý pohyb, my jsme se v tom vůbec nebyli schopni vyrovnat a uděláme na začátku 17. vteřině faul nebo 10. já nevím teď přesně. No a to momentum šlo za kvácíma a my jsme neměli vůbec dneska jako čeho se chytit, o co se opřít a proto to byla taková jednoznačná zkouza v Karolu. Ale po první třetině to bylo 3-0, to ještě nebyl úplně ztracený stav pro vás? Tak nebyl, my jsme pak chtěli nebo jsme apelovali na hráče, že pořád je 40 minut hry a změnili jsme sestavu, pak už čtvrtým gólem jsme změnili nasazení golmana, ale žádný z těch impulzů nevedl k tomu, aby jsme se dostali do zápasu a prostě dneska to končilo takovýmhle debaklem a pro nás je to samozřejmě mrzutý vůči našim fanouškům, kteří třeba sledovali tady to utkání a my budeme chtít v sobotu se prezentovat úplně jinak. Dobře, já vám děkuju a přeju šťastnou cestu. Díky. Tak po vítězném utkání mezi Horáckou Slaví Třebíč a týmem Baníku Sokolov tady vítám hlavního trenéra domácích Davida Dolníčka. Davide, na začátek velká gratulace k tomu vysokému vítězství a poprosím o hodnocení dnešního zápasu. Tak díky moc. A mě se samozřejmě dneska hodnotí zápas výborně. A ten výsledek samozřejmě nějaká třešnička na dortu. Ani ve snu jsme nečekali, že bychom mohli takhle silného soupeře, který je na třetím místě tabulky, takhle vysoko porazit. Nicméně jsme na tým hrdí, jak jsme se prezentovali od první minuty, jak jsme k tomu utkání přistoupili a že tam byly věci, které děláme, kterým asi chceme prezentovat a prakticky perfektních 40 minut, těch posledních 20 už těžko motivovat hráče za stavu 9-0. 9-0 k nějaký urputný obraně a přesto si myslím, že diváci 10. gol si zasloužili, protože předtím zápasy s náma tady si něco vytrpěli, takže jsme rádi, že jsme jim to dneska trošku vrátili. První třetina, nebo na začátku hnedka jste vedli rychle 3-0, jak moc to ovlivnilo ten průběh zápasu, protože jste se zdáli velice zaskočení. No tak samozřejmě dlouhá cesta ze Sokolova sem, jiný hřiště, jiný rozměry, takže jsme rádi, že jsme to konečně využili a dali jsme 3 rychlý slepený góly, který samozřejmě nám vlil krev do žil, soupeře trošku utlumil, ale ještě bylo do konce utkání spousta času, takže každý gól, kdyby se soupeř dostal na dostřel, je zase zpátky ve hře, takže rozhodla druhá třetina, kdy jsme tam nasypali další a pak samozřejmě už to víceméně dohrávalo. Dobře, děkuju, Davide, a ještě jednou gratuluji.